Hezký večer, dámy a pánové, vítejte u dnešního webináře společnosti Xtrade Brokers. Mé jméno je Martin Toman a dnes se budeme věnovat struktuře a specifikům Forexu neboli měnového trhu. Pojďme se podívat na vlastně aktuálně upozornění, že obchodování s kontrakty na vyrovnání rozdílu CFD nemusí být vhodné pro všechny investory a představuje určitou dávku rizika. Tak a tady něco krátce o mně. Obchodování se věnuje 11 let, Fixed Tab Online Trading. Pracuji více než 5 let na pozici Senior Account Managera. To znamená, obchodování s klienty je moje denní náplň a samozřejmě děláme i mnohé další vzdělávací věci. Tady u nás Xtrade Brokers především live tradingy, živé obchodování s klienty a mnohé další. Tak a už k tématu vlastně, co je to ten Forex. Forex je nejdynamičtější a nejvíce likvidní trh na světě, je ve formátu OTC, neboli over the counter, to znamená přes přepážku. Říká nám to vlastně informaci, že tento trh není centralizovaný. Není to burza, není to místo, kde by měla být jedna centrální vlastně burza nebo likvidita. Velkou výhodou je, že tento trh běží 24 hodin denně, 5 dní v týdnu. Ono to není úplně tak přesné, protože těch dnů v týdnu je 6, protože vlastně začínáme v neděli v 11 hodin večer. A vlastně s tou velikostí daleko, daleko předčuje všechny trhy, protože s vlastně denním obratem 5,1 bilionu amerických dolarů každý den je to zdaleka nejvíce vlastně likvidní trh na světě. Jo, to číslo je opravdu obrovské. Dále bych tady zdůraznil to, že díky tomu, že ten trh je takto obrovský, tady není tak vysoký poplatek nebo tak vysoký náklad na obchodování, jakožto třeba na jiných trzích a díky tomu, že vlastně to není centralizované, tak poskytovatelé likvidity určují cenu a samozřejmě ten trh díky vlastně velmi rychlým reakcím obchodníků je vlastně připraven reagovat na jakýkoliv tržní stimul. To znamená, vy vlastně můžete obchodovat od neděle, od večera do pátka do večera všechny příležitosti, které ten trh přináší, protože zde není vůbec žádná pauza. Když si představíte Forex, tak samozřejmě Forex tvoří účastníci a pojďme se podívat na některé nejhlavnější. Tak samozřejmě jeden z největších hráčů na Forexovém trhu je samotná centrální banka, například americký Fed anebo Evropská centrální banka, kde samozřejmě provádí své obchody nikoliv spekulativního rázu, ale k tomu se dostaneme posléze. Dalším velkým hráčem na měnovém trhu jsou komerční banky, které vlastně znáte z běžného života. Tam opět probíhá ne zejména vlastně spekulativní pohyb, ale opravdu vložně směna těch prostředků, ať už to pro sebe nebo pro klienty. Dalším účastníkem trhu jsou investoři, spekulanti a například portfolio manažeři hedžových fondů. Dalším velkým zástupcem jsou samotné firmy, které si buď to vlastně zajišťují tržní rizika, nebo si vyměňují peníze, a nebo také dělají ty spekulativní obchody. No a nesmíme samozřejmě zapomenout na veřejnost, ať už to spotřebitele nebo drobného spekulanta a značnou část takové likvidity netvoří také například penzijní fondy a nebo vlastně různé odnože těchto fondů. Takže toto je ve zkratce obrázek na ty participanty měnového trhu a toto dohromady dává tu onu likviditu 5,1 bilionu amerických dolarů za jeden jediný den. Tak
Když se podíváte na obchodní hodiny jiných instrumentů, samozřejmě důležité je vidět, ale pojďme se podívat, jak to je s tím časem na tom Forexu. Zde je naznačeno, jak vlastně jde slunce, ono to s tím samozřejmě má analogii. Vlastně ve velmi brzkých ranních hodinách se otevírá asijská seance, vlastně Tokio je vlastně hlavní finanční centrum té Asie, to znamená, vy už vlastně od neděle 11 hodin můžete obchodovat asijskou seanci. Pomalu se dostává likvidita vlastně do té evropské seance, kde nám kolem 8 hodiny vlastně otevírá další finanční centrum. Nastupuje Londýn a v této chvíli vlastně my, jakožto vlastně v Čechách, začínáme obchodovat. A víte, že vlastně kolem 9. hodiny bývá velmi vysoká volatilita, protože se nám zde kombinuje jak asijská seance, která dobíhá, tak ta evropská. No a během té evropské seance nám potom začíná odpoledne New York, to znamená americká seance, a zase, když se vlastně kříží tyto dvě seance, tak zde můžeme vidět spektakulární pohyby. No a potom pro večerní obchodníky je zde vlastně znovu obtočení země koule, jsme znovu vlastně na té druhé půlce v Austrálii a tam můžeme obchodovat opravdu až do samotné noci. To znamená, pokud máte obchody, které můžete zadávat ráno, odpoledne, večer, nejste ničím limitováni. Tak tohle byla vlastně ta časová přímka těch obchodů. Pojďme se podívat na pojmy, jako jsou hlavní, vedlejší a exotické páry. V hlavních párech najdeme samozřejmě hlavní a nejvíce obchodované páry, takzvané majors, které mají samozřejmě jeden jmenovatel, a to si všimněte, že tou červenou čáru jsem vyznačil vlastně dolar, americký dolar, to znamená majors jsou hlavní měny, které se obchodují s americkým dolarem, a je to zejména eurodolar, dolar s japonským jenem, libra s americkým dolarem, dolar se Švýcarem, dolar s kanadským dolarem, australský dolar s americkým dolarem a novozélandský dolar s americkým dolarem. Tohle jsou hlavní měnové páry neboli majors. Potom můžeme vyjmenovat některé vedlejší, a u těch vedlejších si všimněte, že zde nejsou vlastně už přítomny s tím americkým dolarem. Je to například Eurolibra, Euro Australan, novozelandský dolar s japonským jenem a tak dále a tak dále. No a samozřejmě nesmíme zapomenout, ono takto vlastně uvidíte to rozdělení fixation na exotické páry, a to je například euro vůči turecké liře nebo japonský jen vůči norské koruně. A mezi exoty patří také naše česká koruna, ať už na páru s eurem nebo s dolarem. Takže toto je rozlišení. Tak, říkal jsem 5,1 bilionu amerických dolarů. Tady můžete vidět, že máme vlastně zastoupené ty roky od roku 2001 po třech letech. Máme poslední čísla z roku 2016, kde to bylo opravdu o něch 5,1 zaokrouhleně. A vidíte vlastně, že největší zástup o něch transakcí má spot a swapy. Zde vlastně můžeme vidět, že to tvoří největší podíl. Tak, zde se můžeme přesvědčit o tom, že opravdu eurodolar je nejvíce obchodovaným měnovým párem na světě s celkovým podílem 23%. Hnedka na druhém místě je dolar s japonským jenem, potom následuje britská libra s americkým dolarem, Australan, Kanaďan a tak dále, nicméně vlastně majors jsou na hlavních příčkách. Tady vlastně vpravo můžeme vidět ten příslušný objem a samozřejmě podíl na tom samotném trhu. Základy samozřejmě jste si už odbyli v tom prvním týdnu, teďka jsme začali ten druhý týden toho intradenního obchodníka, takže základy už byste určitě měli znát z minulého týdne. No a bude vás zajímat samozřejmě, jak se pohybují mezi sebou tyto měnové páry. Tak já jsem tady udělal přehled, který je seřazen podle měsíční aktivity, a víte, že vlastně britská libra například naposledy udělala hodně velké pohyby, to znamená, tady je seřazen ten seznam těch majors podle
měsíční volatility, která je samozřejmě dost vysoká, pardon, podle denní volatility, a vidíte vlastně, že třeba například Libra dělá v poslední době 235 pipů, eurodolar nějakých 86 a tak dále, aby jsme vám dali nějakou tu perspektivu, o kolik se může ten měnový pár za ten jeden den v průměru pohnout. Tady vlastně máme srovnání na té měsíční bázi, tady už je na tom eurodolar o trošičku lépe, ale samozřejmě znovu vede Libra, která v poslední době má poměrně velké pohyby, samozřejmě jsou to pohyby, které jsou stimulovány hlavně fundamentálně. Takže tohle je jenom malý přehled. Určitě se v různé literatuře nebo v analýzách setkáte s pojmem bezpečný přístav. Co ten bezpečný přístav znamená? Jsou to instrumenty, ke kterým utíkají obchodníci v dobách určité nejistoty na trzích, když je na trzích panika a tak dále, nebo si ukrývají své investice do těchto instrumentů. Vy jste se setkali už určitě někdy s pojmem vlastně stabilní měna, stabilní instrument z historického hlediska. Takže se můžeme podívat, které ty bezpečné přístavy můžete obchodovat. Je to historicky samozřejmě americký dolar, který je takovým benchmarkem, srovnávačem na tom trhu. Bezpečným přístavem je také japonský jen a i přes změnu fundamentální je stále bezpečným přístavem i švýcarský frank. Pokud byste zaběhli do komodit, tak tím bezpečným přístavem jsou drahé kovy například, a to hlavně zlato a stříbro kvůli povaze, vlastně kvůli imunitě na inflaci a tak dále. Pokud obchodujete intradenně, zajímá vás samozřejmě spread, neboli náklad na obchod. Vlastně ta samotná výše toho spreadu není až zas tak důležitá, pokud neznáme vlastně ten daný range, a k tomu se dostanu za chvíli. Určitě se vlastně setkáváte také s pojmem komoditní měny. Komoditní měna znamená měna, která je ovlivněna tím, že ta domácí země vyváží komodity, exportuje komodity, to znamená vlastně ta komodita výrazně ovlivňuje samotnou tu cenu té dané domácí měny. Pojďme se podívat na některé z těch hlavních komoditních měn. Australský dolar, tam samozřejmě dominuje vyvážení železné rudy, uhlí, zlata, zemního plynu. Novozélandský dolar, tam dominuje hlavně mléko a maso. U kanadského dolaru ta známá dvojice ropa a zemní plyn, u například norské koruny, což je slabší komoditní měna, tak tam jsou hodně zastoupené ty rudy, ropa a zemní plyn. No a vlastně další komoditní měnou můžeme považovat mexické peso, které je také dost závislé na ropě a na zemním plynu, to znamená, toto jsou komoditní měny. Pojďme se ale vrátit zpět k tomu spreadu. Tady vidíte tabulku toho, kolikrát můžete rozředit daný spread v daném obchodním range. Vidíte, že ten DAX, který DE30, akciový index Německa, je v tom absolutním vyjádření trošku dražší, nicméně když si vezmeme spread a range, to znamená rozkolísanost během té doby, což můžeme v uvozovkách převést na příležitosti, tak těch příležitostí na obchodování těch seancí, těch příležitostí je tam poměrně dost a čím vyšší číslo, tak tím levnější instrument. Vidíte vlastně, že akciový index DAX je až dvakrát levnější v tom našem vyjádření než například eurodolar, ale ten eurodolar na tom není vůbec také špatně. Potom je na třetí příčce libra dolar, dolar japonec, australan a udal jsem tam ještě do komparace zlato, takže toto je vlastně reálná nákladovost těch instrumentů, protože se nelze srovnávat pouze podle toho nominálního spreadu. Vy jste už samozřejmě pochopili, jaký je princip obchodování těch měnových párů, že se nemusí jen nakupovat, ale můžete spekulovat i na pokles toho měnového páru, takzvaně shortcelovat. Samozřejmě pokud zadáme pokyn na buy, tak cokoliv, co půjde nahoru, jak je zobrazeno zde tou zelenou šipkou, tak je náš profit. Pakliže ta cena půjde dolů, tak se nám ta pozice bude dostávat do ztráty o ten
vlastně o ten pohyb dolů. Ve stejné variantě směrem nahoru, směrem nahoru, pokud budeme prodávat, tak budeme prodělávat, to znamená cokoliv, co bude nahoře, tak bude vlastně naše ztráta, nicméně pokud ten směr trefíme a zadáváme sell ještě před tím samotným pohybem dolů, tak všechno to, co bude směrem dolů, je náš zisk. Z fundamentálního hlediska to už samozřejmě probral Petr Zíma, kolega, minulý týden, a na těch fundamentálních věcech určitě urguji zítra webinář od Jaroslava Brichty o fundamentální analýze. Od našeho hlavního analytika určitě zítra se přihlašte na následující webinář. Pojďme se ale proběhnout, co hlavně ovlivňuje ten kurz měn z toho globálního měřítka. Je to hlavně zasedání a vlastně činy centrálních bank. Tady je například FOMC, které vlastně víte, že bude zasedat vlastně ve středu v 8 hodin, to znamená, máte přímo komparaci, jaký velký dopad může mít takové zasedání a hlasování o sazbách. Tady vlastně vidíte jednotlivá zasedání v průběhu toho roku 2017. A to jsou určitě data, která je potřeba si zapsat do deníčku a mít samozřejmě zvýšenou opatrnost během obchodování. Já jsem tady vybral ještě kromě FOMC také zasedání Evropské centrální banky ECB a tato data jsou samozřejmě také dost důležitá. Vidíte vlastně, že třeba poslední jsme měli 7. září a vzpomeňte si, jaký velký pohyb to na těch trzích vyvolalo, to znamená, měna z dlouhodobého hlediska je určována hlavně fundamentální analýzou, o tom bude zítra mluvit kolega Jaroslav Brichta, ale samozřejmě my se hlavně zaměřujeme na to intradenní obchodování pomocí krátkodobých fundamentů a zejména technické analýzy. Jak nám to jde, tak se můžete přesvědčit na live tréninku, který je dvakrát týdně v úterý a ve čtvrtek, to znamená zítra o 9 se můžete přihlásit s reálným účtem na ten live trading. Toto je naše historická výkonnostní křivka, takzvaná equity křivka, kde jsme od roku 2013 udělali více než 1100 obchodů. Máme tam zhodnocení o více než 145% a všechny ty obchody jsou zaznamenány, je to naprosto transparentní a co víc, tak ty záznamy z těch webinářů, kdy jsme ty obchody prováděli, jsou všechny v profilu investora zpětně ke zhlédnutí, to znamená obchodník k tomu má přístup. Obchodujeme tam zejména měny, akciové indexy a sem tam nějakou komoditu, takže vlastně máme to zastoupení hlavně těch měnových párů, což se samozřejmě výborně hodí do dnešního webináře. Máme tam maximální pokles od nějakých 13,8%, když si vezmeme do komparace, že jsme vydělali nějakých přibližně 140 až 150%, ono to fluktuje, tak je to, si myslím, že podle mě velmi dobrý risk-reward ratio. Takže se určitě přihlašte i na tento vzdělávací cyklus, pokud by třeba tyto webináře zatím pro vás byly moc jednoduché. Takže toto byl ve zkratce vlastně forexový trh, který se dá obchodovat samozřejmě od už opravdu minimálních částek, od 0,01 lotu a máme zde samozřejmě dost velkou podporu v tom vzdělávání a máte online vzdělávání každý ten týden v podobě cyklusů a v podobě vlastně live tréninku. Takže moc krát děkuji za váš čas, pokud byste měli nějaké dotazy, tak zde jsou kontakty a uvidíme se zítra na webináři fundamentální analýzy. Moc krát děkuji za pozornost, hezký večer.